jako akordeon, říkal jsem, no tak ve Francii se na koncertech střílí a házejí bomby, no a tady hold lidi házejí pivo, no jsme v Čechách. A jsme národ hrdých pepíků a tak dále, že jo, to je vlastně předkec. No ty mě tak sjeli kvůli tomu, jako to jsem dostal asi na třikrát čouda. Nejenom na koncertě a po koncertě v hospodě, ale pak ještě na oslavě narozenin tady Honzovi dcery Rozy. Co se ti můžeš mě říct, co vás na to tak rozčílilo? Já ti to můžete říct, to bych se říct zítra v autě. Máme na to asi hodinu a půl. Dobře, tak hraj, prosím tě. D1 je to, na to úplně ideální. Můžu poprosit jenom tady trošku toho zpěvu přidat? Já bych se ještě... Než vlastně jako začnu zpívat, protože já se spíš cítím jako kytarista, než jako zpěvák, tak si vždycky říkám, že bych se jako tak rozbrkal nějakou písničkou, jo, takže dneska to bude trošku instrumentální, jo. Pokusím se vám zaspívat takový hip-hop o tom, jaký je to nosit kšiltofu na hlavě, protože můj brácha kdysi nesundal kšiltovku z hlavy.
A já jsem na toto téma prostě musel složit písničku, která se jmenuje Pod čepicí, Bydlet pod čepicí, jo. A ta písnička začíná takovýmhle groovem. Děkuji.